zelenom světě. Hlaste se mi! Kotlár. Generál Kotlár! Nebo plukovník Kotlár! Kotlár, Laco. S červeným presvedčením. Mám risky, větě? Ne, druhý majore. Máte bouské šťastě. V nesmrtelné komédii. To udělá náš dobře známý samopal Vzor 24, když ho ponecháme na větru a dešti? Zrezavý, ne, vole? Zrezavý, správně. A co hlavně? No koroduje mi tu pci! Černí baroni. Na Silvestra o 20.30 na Pluské.